A já vám chci říct, že ono to možná vypadá jako nutně, tady tyhle právní činy a ty kukyliště a tyhle ty věci, ale všechny nás to čeká. A bylo by dobré si Petru poslechnout, protože to nám řekne, jak neudělat chybu od 1.1.2022. Takže poprosíme tě. Díky. Díky, Magdě. Magda říkala, že nás čeká hrůza od 1.1. Kdo si myslí, že nás čeká hrůza? Ruce nahoru jeden, dva, dobrý, tak tři, tak to je, to je v pohodě. Já si myslím, že pro mě osobně větší hruza je dělat si diagnostiku pleti na notínu, teda, jo? ale... Uh, já jsem Petra Stupková, uh, založila jsem advokátní kancelář Legitas, která se specializuje na právo v e-commerce a v onlineu. A, uh, pojďme si dneska říct, proč by vás to tady vůbec mělo zajímat. Proč, jako, proč, proč nezůstat radši na baru, nepopíjet a proč poslouchat stupkovou tady vůbec? Má někdo nějaký nápad? Nikdo, jo, tak dobrý. A já jsem si tady vyfotila stránku z časopisu Exec, to je můj oblíbený časopis, a tam mluvil zrovna v tomhle čísle tady Ondřej Klega, a ten tam říkal, že největší nejistoty přináší právě legislativa a regulace pro e-shopy, nebo e-shopařů, že to je takový trn v patě. Pocitňuje to někdo z vás jako takovou bolest, nebo je to v pohodě? Kde je v pohodě úplně tady s tímhle? Vůbec to neřeší. Výborně, jeden. Vrý. A tak já jenom k tomu vždycky říkám, že neznalost zákona neomlouvám, a to právo není úplně většinou vaše specializace. Tak jak, jako já neumím dělat marketing a nerozumím mu ani dobře, ani výborně. A když budete chtít, tak za mnou přijďte a vám řeknu, jak to dopadá, když já dělám něco v této oblasti, většinou blbě. Tak, já zamířím a zkusím přepnout, jo? Tak, cookies, jak na to? Prosím vás, když tady dneska mluvím o cookies, tak mluvím o všem zhruba, co o někom někde ukládáte a pomáhá vám to ty lidi potom jak jste se tady o tom bavili teď dost dlouho a pomáhá vám to ty lidi špehovat, sledovat jejich chování na webu, kde jsou, jak dlouho se tam zdrželi a potom jim třeba ještě někde jinde zobrazovat uh, reklamu. Uh, teď uh, je to tak, že od toho prvního ledna uh, budeme skutečně potřebovat souhlas všude tam, kde si nevyhodnotíte, že ty kuky jsou nezbytné pro provoz webu. Nezbytné pro provoz toho webu, ne pro provoz toho vašeho podnikání. Jo? To je taková častá interpretace. Tak, pojďme, ať se dostaneme k nějaké praxi. Já zkusím se zamířit. Tak. Uh, úplně jako, já to vždycky se snažím vysvětlovat jako pro žáka deváté třídy, jenom abychom si ujasnili pojmy, co to je opt-in od opt-out. Všichni máte jasno? A my jsme tady jeli celou dobu v tom režimu opt-out. To znamená, uh, jak to tady u nás bylo. My jsme říkali... Přijďte k nám na web a my vám řekneme, že tady používáme nějaké cookies, a řekneme vám, že si to můžete vypnout někde ve vašem prohlížiči. A všichni jsme měli takové jako zásady zpracování osobních údajů na tom webu, kde se o tom hovořilo. A Úřad na ochranu osobních údajů tady tuto praxi Čile podporoval. Ale když se podíváte na mapu Evropy, tak tam v podstatě to bylo úplně jinak. Jo? My jsme tady byli jediný takový patlalové v té Evropě, kteří tu. Směrnici i e privacy přijali špatně a my jsme tady jeli ten opt-out režim, ale ve většině zemí byl už dávno ten opt-in. To znamená, za námi, když přišel klient, který měl e-shop v více zemích, tak my jsme mu tady ten opt-out režim nikdy s čistým štítem nemohli doporučit. Jo? To prostě bylo vždycky i tady v Česku, jenom pro ty, kteří byli třeba tady v České republice, jo? protože třeba i na Slovensku nebo v Polsku už jedou dávno jako tady ten opt-in podle zákona. Jo? Co to znamená? To znamená, že od toho prvního první vás může tady v této oblasti kontrolovat nejenom úřad na ochranu osobních údajů, ale ještě Český telekomunikační úřad. A když jsem se ptala, jaké jak tady toto všechno má dopady do praxe, tak mi sdělili, že zákon vykládá až soud. Tak musíme počkat pár let. Jo? Ale my už na to nějaký názor máme. Já vám řeknu, jak to, jak to vidím já. Uh, tam, kde prostě ty kuky si vyhodnotíte jako nezbytné pro provoz toho webu, tak tam je budete dál mít a, a ten uživatel s tím celkem nemůže nic dělat. Ne, nemůže je nějak vypínat. Prostě tam jsou a vy je ukládáte. Ale všechny ty analytické, marketingové, preferenční, tam všude budete potřebovat souhlas uživatele s tím, abyste taková data mohli používat. Jaký to bude mít vliv na to všechno, co jsem tady dneska slyšela, já si myslím, že docela velký. A uh, je webová analytika nezbytná pro provoz webu? Kdo si myslí, že ano? Jeden, dva, tři, čtyři, ty ne. <laughs> jo. Tak uh, asi je tady většina z vás, která jako už ví, že že, uh, že není nezbytná. Jo? Že to je přesně to, s čím budeme potřebovat souhlas. Byli už uh, takoví koumáci ve Francii, kteří si mysleli, že je nezbytná. A tam ten úřad na ochranu osobních údajů, ten francouzský, jim to vysvětlil pěknou pokutou, že to tak není. Byť jako některé uh, ty soubory cookies um, do té kategorie nezbytných posunul, ale při blížším zkoumání jsme zjistili, že to jsou ty, které vás stejně většinou vůbec nezajímají. Jo? Uh, já si myslím, že důležité je maximalizovat ten opt-in rate na úvodní stránce. Uh, Což znamená jediné, a to je, že je potřeba vytunit si tu cookie lištu slavnou. Protože teď těch cookie lišt vydáme hodně moc. Tady u nás většinou, teda v tom opt-out režimu, byla už v podstatě jako zbytečná, bylo to takový obtěžující prvek a my jsme jako doporučovali ji tam vlastně vůbec nedávat. Jo? Protože to, že někomu řeknete, jako my používáme cookies a buď teda s tím souhlasíte, nebo máte smůlu, to je jako celkem jako vlastně k ničemu, jo? A jak by to teda mělo vypadat, uh, ta kůky lišta? Tak tohle, prosím vás. Kdo má tohle na svém webu? No, vy zrovna, jo. <laughs> no, tak tohle prosím vás zhoďte všichni do koše, jo. To je úplně jako nezákonné, je to špatně. A vlastně to jako nedoporučujeme už teď. Uh, a uh, jako tím, že se procházím po webu, rozhodně s ničím nevyjadřuju souhlas, jo. To je ten souhlas musí být aktivní. A co bych tady chtěla, to znamená, že je potřeba něco někde jako zmáčknout, nemusí to být jako zrovna nějaký checkbox, ale většinou nějaké tlačítko. A musí být taky informovaný, to znamená, je potřeba tam někde jako na tom webu mít ještě nějaké jako informace o tom, jak ty soubory cookies to jsou, jak dlouho je zpracovávám. To je většinou to, jak dlouho trvá ta session. Většinou to najdete v takových jako tabulkách prostě na, na, na tom webu. Někde v patičce webu to bývá. Uh, tohle byla kuky lišta, to byly takové ty jako už, uh, které tady šly z Německa, uh, protože tam padaly ty pokuty už v roce 2019. A tohle byla kuky lišta, kterou jsme ještě před rokem docela doporučovali, že jsme jako říkali dobře, ať je tam jako OK a potom před volby. A dneska už ji zase nedoporučuju, protože už, je to, už jsme to zase dál, už jsme to jako překonali. A ten výklad už je takový, že uh, my doporučujeme, aby a nebo protože ten zákon říká, že musí být stejně snadné povolit vše, jako odmítnout vše. Jestli si rozumíme, jo. To znamená, buď tam bude jako povolit a odmítnout a upravit, a nebo tam bude jako povolit a nebo povolit jen nezbytné. Ro rozumíte mi všichni? Jo. Tady tohle je řešení zrovna od CookieBotu, ale uh, je samozřejmě jako na trhu je spousta moc těchto doplňků, které to řeší. My jsme teď aktuálně stáhli asi. 50 různých lišt a napsali jsme k něm naše doporučení a udělali jsme na to webinář. A teď vlastně budeme mít celý tenhle ten soubor i ke stažení na našem webu. A pak tady mám ještě jedno zdařilé řešení, to je od zásilkovny a to se mi taky docela líbilo. A to je, myslím, Cookie First a ty to mají takhle jako v levém, uh, rohu, a četla jsem nějakou studii, která dokonce říká, že tohle umístění jako op, uh, uh, maximalizuje ten opt-in rate. Jo? Co chci jako tady tím říct, je to, že ta kukylišta lišta jako, lze ji pojmout jako vlastně nějakou takovou jako příležitost k tomu. Uh, je to to první, co ten zákazník uvidí, je to ten první kontakt, který s vámi bude mít. A určitě do tohohle procesu. Nastavení té kukylišty bych já osobně pozvala sebe, jako, jo, jako právníka, pak, pak teda nějakého UXáka a pak nějaké kopy, zdařilé. Někdo, kdo prostě bude umět pracovat s tím textem tak, aby to znělo jako vy. A pak samozřejmě tady můžeme spolu pokračovat nad těmi tlačítky, můžeme se tady bavit o tom, jestli to červené tlačítko může být takhle zvýrazněné a může být takhle červené a může být vlastně nadřazené těm ostatním, protože jestli to je vlastně ještě ta stejná, uh, jestli ten uživatel vlastně stejně přijímá jako odmítá. Jo? I takové diskuse se vedou, prosím vás. Já uh, nechci být papeštější než papež a myslím si, že to je jako takhle bych to úplně s klidem doporučila. Uh, a pak je potřeba, a to je další věc, aby když vy přijdete uh, na, ten, na ten, web, tak to je to, co jsem tady jako říkala, že ty nezbytně nutné, ty jsou vždycky zaplé, a vlastně tady nejdou ani vypnout nějak, jo? Ale všechny ty ostatní jsou vyple. Ten uživatel, pokud se k těm cookies nevyjádří vůbec, někde to schodí, třeba je tam křížek, nemusí být. Pokud tam je možnost odmítnout, že nemusí být, ale pokud on to jako schodí nebo pokračuje dál a nevadí mu tam ta lišta a ono jako pokračuje, tak to je všechno vyplé. Jo? A často totiž vydám to, že ty volby, ty možnosti jsou předzaškrtnuté už. Že tam sice jsou, ale už jsou předzaškrtnuté. Samozřejmě ty řešení, tady ty cookie bot, cookie first, one trust a všechny tyhle, závisí na tom všem, jak vy si to nastavíte. Uh, oni vám nabídnou i to, dokonce, že to bude v tom opt-out režimu, jako je to tady. Ale to je špatně. Jo? Je potřeba, aby to, bylo, aby to byl ten opt-in, znamená, že ten člověk teprve tím, že přijde na ten web, tak si to vlastně nastaví. Buď tím, že přijme vše, odmítne vše, anebo si to postupně takhle uh, nastavuje. Dobrý taky je, aby tam někde byla možnost se vrátit k tomu, jak jsem ten názor jako já vyjádřil. Tady vlastně. Tohle to je uh, screenshot právě z té informační povinnosti. Tá, a jsou tady zajímavé dvě věci. Jednak vlastně, ta, uh, jednak vlastně ta možnost jako změnit ten svůj, uh, ten svůj názor, uh, vzít ten souhlas třeba zpět, anebo ho naopak udělit. A pak vlastně tady jako vidíte, tam je potom jako ten seznam toho uh, všeho, co vy zpracováváte. A uh, je, vlastně ten uživatel se z toho dozví třeba, jak dlouho uh, se tak děje. Jo, to je jako hodně důležitá informace. Uh, takže za mě, tady jako kdybych to měla schrnout, tak teď bude potřeba asi zvolit nějaký nástroj, uh, který uh, toho cookie consent managementu, který budete používat, případně uh, vyvinete sami. Jsou e-shopy, které mají vlastní vývoj a uh, tady tohle to si řeší po své vlastní ose. Pak je potřeba ty jednotlivé kůky se říct si, co vlastně na tom webu dělám, protože proč? protože ta data, která vy sbíráte, tak potom posíláte i do nějakých jiných nástrojů třeba, jo? do nějakých jako jiných aplikací. A ty aplikace zase mají ve svých obchodních podmínkách z pravidla to, že cokoliv vy do nich dáte, tak musí být jako legální data. Musí to být jako legálně získaná data. A ve chvíli, kdy vy byste tady pracovali s něčím, co třeba budete muset zpracovávat na základě souhlasu, ale nebudete mít ten souhlas a pošlete to do té aplikace další, typicky třeba mailing, tak se vlastně můžete jako protivit i těm smluvním vztahům, které máte s těmi vašimi partnery. Nejde jenom o to, že můžete dostat pokutu. A je potřeba mít splněnou tu informační povinnost, protože za poslední čtvrtletí vlastně Úřad na ochranu osobních údajů, pokud něco Pokutoval v oblasti cookies a jakože začal, uh, za poslední rok vlastně ty kontroly celkem rozjel v této oblasti. Tak uh, kontroluje dvě věci. Jednak je to nespolupráce, to znamená nějaká jako nesoučinnost, tak za to padají ty největší pokuty. Takže doporučuji spolupracovat a potom uh, vlastně nesplnění té informační povinnosti. To znamená, pokud vy. Uh, ani, jako vás, ani, když už si vyhodnotíte, že tady nepotřebuju souhlas, tady jako je to pro mě tak jako nezbytně nutné, že nepotřebuju, nebo se ten uživatel tam někde u mě třeba registroval, tak já ho ani neinformuju, nesplním. Tak za to jsou to jako vlastně větší pokuty než za to, když zpracováváte na základě nesprávného právního titulu. Jo? Aby tam byla ta možnost návratu k volbě uživatele. A pak je tady vždycky ta zajímavá debata na tom, o tom, jak to nastavit napříč těmi weby. Jo? Když máte někde blog, někde máte... A teď jako vždycky odkaď ten uživatel přijde. Jo? Kde přijde jako první. To je jako důležité si pak jako uvědomit a prodiskutovat to. To je za mě tady asi taková krátká nalejvárnička. <laughs> je to za mě všechno a těším se na vaše dotazy. I mikrofon. No, už, už, to funguje, už to funguje výborně. Na slajdu jsem zatím žádný dotaz neviděla, když tak prosím leží, aby nám to přepnula. Ale já jsem se chtěla zeptat, ty jsi mi trošku vyfoukla tu otázku, když jsi začala mluvit o tom, že úřady teda začínají konat a začínají kontrolovat. Můžeš teda ještě jednou zopakovat, kdo nás může zkontrolovat a jaký tak jako obyčejně padají pokuty, nebo dá se vysledovat, na co se jako zaměřují malé e-shopy, nebo na udání velké e-shopy? Nebo... Ne, tak tady, jako pokud jde o oblast ochrany osobních údajů, protože tady se bavíme o osobních údajích, tak tady samozřejmě tradičně úřad na ochranu osobních údajů, který, když si vezmu tu celou jako statistiku, tak nechci být úplně nepřesná, ale více jak 50% padá za spam. A má za e-mailing. A potom... A udání asi ne? No, z pravidla. Ale není to tak, že by se jako řešili jenom desítky nějakých jako hlášení. Jo? Může to být prostě i třeba na základě jediného hlášení. Tam jako je to rozdílné. A, a samozřejmě ty, ty, velcí hráči, co si budeme povídat, tak tam prostě to funguje i tak, že si třeba spočítají, co se jim zhruba vyplatí. Ty pokuty začínají v tom čase od roku 2018, začínají růst, ale jsou to řádově stovky tisíc, jako ty nejvyšší. A pokud jde o ty cookies, tak tady vlastně za ty poslední dvě čtvrtletí, co jsem zaznamenala, tak ta nejvyšší pokuta byla tuším 250 tisíc korun nebo 300 tisíc korun. A to bylo právě za tu nesoučinnost. Jo? Takže jako já chápu, že to třeba někdy... Eh, někdo může vyhodnotit třeba tak, že se mu určitá rizika vyplatí. Jo. Ale je dobrý o nich vědět a když už jako do toho jdu, tak vědět aspoň, co mi hrozí a a rozhodnout se vědomně. jo? Můžeme, že to někdo má rovnou i jako kolonku v business plánu. Já pochybuji. <laughs> uh, Dotaz ze slajdu. Můžeme legálně dát nějaký benefit, slevu a tak dále lidem, co udělají opt-in cookies, myslím, jako motivaci k opt-in? Mm -hmm, mm -hmm. No, a já si myslím, že pokud je to vlastně jako, uh, pokud je to opravdu jenom ta motivace, pozitivní, já jsem to ještě neviděla, nikde jsem se s tím nesetkala, ale myslím si, že pokud by to byla pozitivní motivace, taková, kdy ten člověk ji může úplně s klidem odmítnout a s klidem nakoupit bez toho, tak proč ne? Jo, je to stejný jako... Už jsi viděla Čecha, který by odmítl slevu? No, jako jo. <laughs> já nevím, takový to... Jako přihlašte se do newsletteru a my vám za to dáme slevu. To je vlastně taky pozitivní motivace, jo? Uh, tak tam je to, jako, vidím v tom jako podobný princip vlastně. Mohu dát lištu přes celou obrazovku, tím pádem ji de facto musí uživatel odkliknout? No, no uh, ten souhlas samozřejmě, nebo to vyjádření k ty věci by měl být dobrovolný. Takže tady ty jako cookie walls já úplně nedoporučuju. Uh, dneska dokonce kolegyně nakupovala nějaké uh, ad adventní kalendáře pro naše zaměstnance a byla na nějakém e-shopu, který jí vyloženě donutil k tomu ten souhlas uh, udělit, a ona odmítla na tom e-shopu nakoupit a řekla, že to je neduvěryhodný e-shop a že tam tu čokoládu prostě nekoupí. A šla ji koupit jinam, jo. Ale to je extrém, jo. To jsme, jako my jsme trochu v tom, jako jiný, jo. Ale tady toto rozhodně nedoporučuju. Super, tak jestli tady jsou ještě nějaké dotazy, klidně ještě házejte. To, když se naposledy v té poslední, jako před těma, já nevím, dvěma, dvěma třemi lety před tou, před tou koronou schylovalo tady k GDPR masakru, tak se vlastně nejvíc řešily mailingy. A, takže vidíš ty nějaký dopad na mailingy, na affiliate sítě a tak dále a tak dále? Bude, mm -hmm. bude no. tam něco? Určitě, určitě. Tak já si myslím, že pokud vlastně vy nezískáte ten opt-in na té první stránce, tak v podstatě, jak já jsem to pochopila, tak vy už v podstatě nedohledáte, odkud ten člověk přišel. Tudíž jako affiliate jako těžko vy potom vyplatíte provizi. Takhle, jsem, e, takhle to chápu já, takže si myslím, že vliv tam určitě je. A co se týče toho mailingu, tak jako chápu, že prostě některé automaty, tak jak se tady o tom dneska i mluvilo, Prostě nepoběží tak, jak jste zvyklí. Jo? Protože vy vlastně nebudete mít informaci o tom, jak se ten člověk choval. Jo? Vy budete mít možná informaci o tom, co nakoupil a potom mu můžete jako, tam sázet ty podobné věci. Ale vy nebudete mít informaci o tom, co prohlížel. A těžko říct, jak jako, se postavit k opuštěnému košíku. Jo? To je na takovou další jako, ještě diskuse. Děkujeme moc krát, Peťo.